Vítejte u Aby bylo jasno. Proč by měl být Andrej Babiš prezidentem České republiky? Jak může předsedkyně poslanecké sněmovny Pekarová Adamová vědět, na kdy je plánován rozsudek v kauze Čapí hnízdo? Je u nás svoboda slova? A proč je hlídanější obraz Putina ve vaku na mrtvoli na budově ministerstva vnitra než sídlo ukrajinského velvyslanectví? I o tom bude dnes řeč. Naším dnešním hostem je právnička se specializací na trestní právo a kriminologii, bývalá rektorka Vysoké školy podnikání a práva, od roku 2013 poslankyně za hnutí ANO a také někdejší ministryně spravedlnosti, paní profesorka Helena Válková. Dobrý den, paní profesorko. Děkuji za pozvání, dobrý den. Paní profesorko, v těchto dnech je to rok od toho, kdy byl Petr Fiala jmenován premiérem. Česká republika se potýká s vysokou inflací, s uprchlíky, s energetickou krizí. Jak byste charakterizovala rok jeho premiérování vy? Jednoduché to nebude, protože buď bych tady o tom hovořila hodinu, anebo to bude nutně zjednodušující pohled. Takže prosím, ten zjednodušující. Ten zjednodušující pohled by byl asi takový, ten rok objektivně, to znamená událostmi, který tato vláda nemohla ovlivnit, je těžkým rokem. Takže se na to dívám, snažím se o nestranou optiku někoho, kdo to sleduje, je relativně blízko jako opoziční poslankyně i kriticky všechny kroky. Nicméně samozřejmě vidím, že i u obtížného roku premiér a jeho vláda by mohli zvolit v mnoha směrech řešení, které by tu situaci usnadnily. Tomu bohužel tak u vlády, alespoň zatím, Petra Fialy není. Tak konec konců nechci se opakovat, jsou to nejenom ten ozbrojený konflikt, ale i pružnost reakcí na energetickou krizi a na volání opozice. Teď musím říct, hlavně tedy hnutí ANO předložilo nejenom prázdné sliby a že pokud bude akceptován návrh, tak nejenom podpoříme hlasy, třeba změnu v těch ekonomických parametrech, které v rámci rozpočtu i navrhla a projednává s většinou svých hlasů vláda Petra Fialy v souvislosti se státním rozpočtem, ale i konkrétní čísla a konkrétní řešení, třeba pan bývalý vicepremiér, nynější stínový ministr, pan Havlíček, předložil řadu konkrétních řešení, jak postupovat v situaci, kdy máme tak vysokou inflaci, zastropování cen, dohody s různými zeměmi, které by nám mohly pomoci, mimo těch tradičních, a nic nebylo vyslyšeno. Ten problém já vidím v tom, že koalice místo toho, aby hledala spojence třeba i v opozici, když je v těžké situaci, a já nepopírám, že objektivně to je těžká situace, tak nečiní. Čili neschopnost komunikovat s opozicí konstruktivním způsobem, to je charakteristika, která provází podle mého názoru a přesvědčení vládu Petra Fialy po dobu celého jednoho roku. V těchto dnech se bude v poslanecké sněmovně projednávat taková velmi sledovaná a horká záležitost. Mám na mysli schválení toho, zda mají nebo nemají cvičit ukrajinští vojáci na území České republiky. Jaké bude vaše stanovisko, paní profesorko? Myslíte teď moje osobní stanovisko? Ano, a konec konců i hnutí ANO, jestli už ho znáte. Já budu mluvit za sebe. Samozřejmě je to citlivá problematika i pro mě jako pro člověka, protože když mi bylo 16 roků, tak jsem zažila tenkrát ten vpád ruských vojsk a tu okupaci, takže na jakýkoliv pobyt cizích vojsk na našem území jsem extrémně citlivá. Na druhé straně ta situace je nesrovnatelná současná s tou bývalou. Tam šlo o agresi, o pokus, který byl bohužel úspěšný, zvrátit tedy ten vývoj, který směřoval k demokratizaci tehdejšího Československa. Tady jde úplně o něco jiného. Na druhé straně řada lidí, hlavně těch, kteří se narodili dříve jako já, má zakódováno ve svých genech, že jakákoliv, já už jsem samozřejmě nezažila to, co moji rodiče, okupaci německými vojsky, ale že na našem území by nikdo neměl být. Na druhé straně, takže bude to chtít velmi dobré vysvětlování, že jde o něco jiného. A já se pokusím teda říct,
o co jiného to z mého pohledu, protože tady se můžou lišit i v rámci třeba hnutí, ano, ty jednotlivé postoje. Myslím si, že ale to podstatné je, že máme určité mezinárodní závazky, že patříme do NATO, do Evropské unie, a já jsem si dokonce přijet to tak čerstvé vzala, abych tady řekla přesný název. Je to asistenční mise pro Ukrajinu, která byla schválená Evropskou unií 17. října. Čili ten náš prostor je tady vymezený tím, že jsme něco schválili. A ta mise bude především probíhat na území Polska a Německa. My jsme také jednou ze zemí, která se bude podílet na výcviku ukrajinských vojáků, pokud to dneska Poslanecká sněmovna schválí. A váš hlas a schválí to i vaším hlasem, paní profesorko, nebo ne? Já si myslím, že pokud vysvětlí ještě a bude v tom kontextu, jak já mám podklady teď, vystupovat paní ministryně obrany, to znamená, že jde o misi, kdyby to mělo být 700 osob, výcvik zhruba 100 specialistů na dobu do konce roku 2023, a vychází to z našich mezinárodních závazků a z bilaterální dohody české a ukrajinské vlády, tak proto mohou hlasovat. V případě, že by tam byl nějaký rozmazaný termín, to znamená, že to bude asi do roku 2023, možná déle, nebo těch vojáků nebude 700, ale bude jich třeba 10 tisíc, tak bych asi měla problém. Takže tady chci jenom říci, že je to nesrovnatelné s tím, co se stalo v roce 68. Nicméně se na nás obrací lidé, kteří už to zaznamenali, říkají, my nechceme cizí výcvik cizích vojáků, ale my už teď nejsme jako v rámci Evropské unie členskou zemí, která by měla stát opodál, a proto si myslím, že je třeba velmi pozorně kontrolovat, vyhodnocovat taky bezpečnostní rizika. Já si pamatuju velmi dobře v 90. letech, tak tady operovaly dvě velmi nebezpečná zločinecká uskupení, která pocházela právě z východní Evropy, a my jsme úspěšně je zvládli. Čili my musíme počítat i s tím, že to bude velký úkol pro naše ozbrojené složky. Takže takové nějaké řeči, já nechci říct keci, ale řeči o tom, že něco musíme, aniž bychom to měli dostatečně garantované, když jde o výcvik zahraničních vojáků na našem území, tak to by na mě neplatilo. Takže já si to dneska poslechnu, a pokud to zdůvodnění bude takové, jaké mám ve svých podkladech, to znamená, že jako jedna z členských zemí se spolu podílíme na té misi asistenční pro Ukrajinu, pak proto můžu zvednout ruku. Pokud by to bylo něco, že pomáháme někomu, nechci říct na věčné časy, ale na hodně dlouho, a je to neurčitého trvání a neurčitý počet vojáků, tak proto samozřejmě svoji ruku nemůžu zvednout i na základě toho, že jsem možná postižená právě těmi svými vzpomínkami a vzpomínkami mých rodičů. Pojďme nyní k volbě prezidenta. Paní profesorko, vy jste také podepsala kandidaturu Andreji Babišovi na prezidenta republiky. Jste jedním z těch zhruba, myslím, 52 poslanců. Proč by podle vás měl být Andrej Babiš prezidentem České republiky? Teď se mi chtělo říct, protože ho dobře znám. Ale samozřejmě já to mám jednodušší. Zažila jsem si od něj jak takové ty katapulky na, nebo řeknu to srozumitelněji, nabídky a přijetí zastávat například post ministryně spravedlnosti, tak potom i nucené rezignace, kde se ukázalo později, stejně jako i v jiných kampaních, že to bylo jinak, a kde se mě i pan premiér třeba speciálně za tu rezignaci omluvil, protože důvodná nebyla. Takže myslím si, troufnu si říct, že jsem zažila ty vrcholy i pády v jeho bezprostřední blízkosti a znám jeho silné i slabé stránky. Zaprvé si myslím, že se poučil hodně za tu dobu, co ho znám od roku 2013, a i tím premiérováním, tím, že zastával post premiéra, a že to byl post také nelehký, já bych řekla skoro srovnatelný s tím, i když zase trošku jinak, co zažívá vláda Petra Fialy, pandemie, dvě vlny, žádné očkování, umírající lidi, nedostatek dýchacích přístrojů, tak jsem zjistila, že
dovede být dobrý krizový manažer, nicméně, takže pokud je o krizové manažerství, tak ať si říká, kdo chce, co chce, byla jsem velmi blízko něho, jako zmocněnky vlády pro lidská práva, ohrožení seniori, zdravotně handicapovaní, národnostní menšiny, nebo to všechno vypočítávat. V podstatě jsem viděla, co dělá, a byla jsem také svědkem toho, jak byl schopen rychle a pružně změnit svoje rozhodnutí, když to bylo třeba. Čili nehrál si na nějaké, jak občas někteří politici mají narcistní, jednou jsem to řekla, je to správně. Takže v tomto směru se podle mého názoru osvědčil. To, kde si myslím, že potom ukázal i určitým způsobem státnickou rozvahu, kdy my jsme byli překvapení výsledkem voleb, mysleli jsme si, že vyhrajeme v minulý rok, zhruba v tuto dobu, bylo to vlastně v říjnu. A samozřejmě, jako předchozí vlády jsme mohli určitým způsobem reagovat tak, že by ta vláda Petra Fialy nevznikla tak rychle, ale třeba až koncem ledna. Jako to bylo vždycky víceméně, nebo ne vždycky, ale velmi často v minulosti. A tenkrát jsem pochopila, že se poučil z řady věcí, protože to byl on, který na tom zasedání, my jsme měli poslední zasedání, tuším, na kterém jsem byla přítomná, jako zmocněnkyně, tak někdy v prosinci on říkal, nebudeme nic bojkotovat, nebudeme nic obstruovat, dáme jim tu zemi, vládu na touto zemí, když si myslí, že to je třeba v této velmi složité situaci, protože jsme už věděli, že ekonomicky, a to jsme nevěděli o invazi samozřejmě, o té inflaci, ale už jsme věděli, že ta země potřebuje pevnou vládu a ne takový ty politický koketování, kdo, kdy, jak ukáže, že je silnější a lepší. A byl to on, který přesvědčil i některé mé kolegy z vlády, abychom tu vládu co nejrychleji, bez nějakých velkých diplomatických úskoku jsem chtěla říct, skoro tanečku, předali. A do třetice, takže jsem zjistila, že je poučitelný, protože si myslím, že krizový manažer on je i musel být taky, když byl tím průmyslovým kapitánem nebo manažerem svých firm, tak tam asi musí být člověk velmi pružný a reagovat na i krize, které jsou logickou součástí každého podnikání. Nicméně jsem zjistila, že obzvlášť v poslední době dovede velmi dobře vyhodnocovat situaci a dovede i velmi dobře reagovat a i svým způsobem pružně vnímat situaci, která se pro něj nemusí vyvíjet nejpříznivější. A přesto na to reaguje. Dva konkrétní případy, kdy mě přesvědčil, a když jsem si říkala, no vlastně asi bude dobrým prezidentem, tak pokud se stane. Tak jsem s těmi konkrétními případy. Dva příklady. První příklad byl, když opravdu, a u toho jsem také byla, v létě nám říkal, že nebude kandidovat a že si myslí, že jsou tam lidi, kteří to zvládnou stejně dobře. Vy asi tušíte, že... Co hovořilo o paní Schillerové, no, o panu jistě, Havlíčkovi. Ano. A pak se přihlásil jeden zájemce, respektive byl to člověk, kterého dobře znáte. Kdo to byl? Ministr obrany. Takže pan Stropnický. Pan Stropnický, pokud by se hledalo, ne, že by se vnucoval, nicméně ta nabídka přišla z jeho strany. Ta přišla od něj tedy? Ano. Aha. A já jsem byla takhle informována. A nemám důvěru tomu nevěřit. A tam jsem viděla, že vyhodnocoval všechny plusy i mínusy. A až jsem se tomu divila, nakonec to dopadlo tak, že tedy řekl, že o tom začneme vážně přemýšlet, že to je charismatický, pro českého občana velmi dobře čitelný, také oblíbený herec, nikdy, ano, nezradil, i jako velvyslanec v Izraeli, to jsem řekla s nadsázkou, samozřejmě jsme byli v kontaktu. No, ale pak pan Martin Stropnický poslal další dopis, kde po, a to jistě média zaznamenala, tu roztržku a rozchod se svojí bývalou manželkou, nebo možná, že ještě stále manželkou. Paní Žilkovou. Paní Žilkovou, to se omlouvám, ten rozvod asi není tak rychlý. Myslím, že v průběhu. Ano.
A tam bylo zřejmé, že to přehodnotil právě s ohledem na to, že by to mělo negativní mediální dozvuky. A tenkrát vím, že pan předseda hnutí ANO Babiš to vyhodnotil a v podstatě dospěl k závěru, když mu ostatní jeho poradci říkali, že teda teď už je pozdě na kohokoliv jiného než na něj. On říkal, dobře, tak já do toho půjdu. A bylo vidět, že i na tuto eventualitu je připravený. Psychicky byl připravený, nebyl zaskočený, ale na druhé straně samozřejmě musím říct, že s tím nepočítal, čili takové ty kalkuly, že jsou to, že to je chladnokrevná hra a že tak to nejsou kalkuly. A to poslední, to, co jsem chtěla říct jako takový konkrétní příklad je, tak on vyhodnocuje i velmi tu situaci, ve které se teď ocitáme a je zřejmé, že ho zajímají zejména čeští občané a je té situaci, kdy až mírní, včetně mě, protože já říkám, já mám na starosti seniorské ANO, čili tak 60 plus, 65 plus, teď už mi říkají lidi v 60, ale my nejsme seniori, až od 65. A ty se na nás obrací a říkají, aby se jasněji vyjádřil, aby jasněji řekl tu podporu českým občanům, hlavně aby více zasáhl do té ekonomické, do toho disástru, kterého jsme svědkem. Nejenom vysoká inflace, ale i neřízená inflace. A tam musím říct si, že on to má dobře nastudované, protože je ekonom a říká, bude čas, nebojte se, já vystoupím, ještě není čas, já se dost zřetelně vyjadřuju, že pro mě je nejdůležitější český občan a já tomu věřím, že kdyby byl prezidentem, takže by spíše zmírňoval, protože má opravdu nadstandardní kontakty s nejvýznamnějšími, nejvlivnějšími státníky, Německa, Francie a tak dále. Takže věřím tomu, že se naučil i vyčkat a být klidný a myslím si, že jako prezident dokonce by byl lepší teď než premiér. Ale to v tomhle jsem asi osamocená. Ale myslím si to. Paní profesorko, nicméně Andrej Babiš nyní stojí před soudem v kauze Čapí hnízdo. Má za sebou zátěž toho, že měl být agentem STB. Myslím, že se chce ještě soudit na Slovensku. Mě zajímá jedna věc. Předsedkyně sněmovny Markéta Adamová Pekarová v souvislosti s tím soudem prohlásila, cituji, ten rozsudek soudu, pokud vím, tak je naplánován ještě před první kolo prezidentské volby, která bude 13. 14. ledna. To znamená, pokud bude tento termín dodržen, tak je možné, že už bude nepravomocně zatím, ale odsouzen. Paní profesorko, já využiji toho, že jste byla ministryní spravedlnosti, máte velké znalosti. Já vím, že se plánují soudní jednání, ale lze na nějaký den naplánovat vynesení rozsudku, pokud není ukončeno dokazování? No tak hlavně zřejmě vycházela z nějakých mediálních zpráv. Já jsem sama četla, že soudce Šot plánuje, že by chtěl ukončit to hlavní líčení někdy buď před koncem roku nebo v lednu, ale bylo to velmi takové neurčité, zatímco její vyjádření spíš svědčí o tom, že má asi více informací, které já nemám k dispozici, ale mohla to také vzít z toho mediálního dobře, prostoru. Dobře, ale plánují se v naší justici termíny vynesení rozsudku? Já chápu, že se plánují soudní jednání, ale jestli je možné naplánovat termín vynesení rozsudku? Pokud máte závěrečné řeči, pokud obhajoba skončila, státní zástupce měl závěrečnou řeč a poslední a vlastně dokazování se zatím ne. Já si osobně nedovedu dost dobře představit, že bych takhle odvážně odhadla konec hlavního líčení prvostupňového soudu. Já říkám, já si myslím, ale tady musím říci, že spíše si myslím, že to je neznalost těch postupů, než že by měla takovou informaci, protože možná to neví asi ani pan předseda Šot, já tak předpokládám, že by rád to už skončil, ale to načasování je teda opravdu dramaticky nešťastné a já si myslím, že každý druhý občan v České republice si bude říkat, to se jim to povedlo, pokud teda ten rozsudek, pokud by měl být negativní, to znamená odsuzující, bude třeba těsně před druhou volbou. A já si myslím, že těch věcí, které se ještě musí objasnit, je více. Já bych to spíš odhadovala
tím logickým průběhem, jak sleduju to řízení a to trestní řízení, také myslím si, že trošku znám, aspoň minimálně jako bývalá advokátka, hlavně jako ta, která ho učí, tak logicky se mě vyne spíš tak někdy leden, únor, konec ledna, únor, protože tam jsou ještě některé věci neuzavřené. Takže pokud to teda ale bude opravdu takto načasováno, tak je to na pováženou, ale to už potom musí zhodnotit i český občan. Ale ještě k tomu trestnímu řízení, já tam mám jeden problém velký, který stále jako právnička teď si nedovedu dost dobře zodpovědět, protože my jsme ho vydali nejdříve teda mandátový imunitní výbor a potom poslanecké sněmovně pro popis skutku, který neodpovídá tomu, pro co vlastně ta obžaloba, na co byla podána. A já si myslím, že tohle by mělo zhodnotit ústavní soud, protože to je náš poslanec a teď nejde o Babiše. Teď mě to bude úplně jedno. Může jít o Válkovou, o pana Nováka, který získal mandát. A v jednacím řádu je jasně řečeno, právní kvalifikaci se může ten mandátový imunitní výbor a poslanecká sněmovna zmílit. Nejsou ohraničené v trestním řízení, ale musí vědět, pro co toho člověka vydáváme. A ten popis, který já jsem měla jako předsedkyně mandátového imunitního a pak jsem o tom hovořila i ve sněmovně, neodpovídá tomu, protože tam je pomoc k trestnému činu, přitom popsaná je organizace trestného činu, čili tam jsou takovéhle pro laika niance a pro mě jako pro právníka nepochopitelné nesrovnalosti. A vy říkáte, měl by řešit ústavní soud. Znamená to, že to někdo podal k ústavnímu soudu, někdo třeba vy nebo někdo z poslanecké sněmovny? Ano, pokud vím, tak už to tam leží, protože to živá věc, nechci se k tomu vyjadřovat. Nedej bože, abych někoho ovlivňovala, ale já si stojím za tím, že každého poslance nebo poslankyně, můžeme vydávat jenom proto, co je popsáno relativně konkrétně a proto může být také před trestním soudem projednáván. Pro nic jiného. Čili víte, co by to znamenalo? Tak pokud ta moje teze by byla nebo byla by ústavně konformní a odpovídala by tomu, co tady říkám, byla by v souladu s našimi zákony, znamenalo by to, že to, co se teď odehrává před soudem, se odehrává u poslance, kterého my jsme nevydali. To znamená, tam by platila jeho imunita a musel by to všechno hrát znovu. A to mě teda docela znervózňuje, protože je to ostře sledovaný proces a mě překvapilo i, že nebylo nařízeno předběžné projednání obžaloby, které bych v takovémhle případě očekávala, ale je to v naprostém výsostné kompetenci a odpovědnosti předsedy Senátu, který to projednává, takže maximálně opravná instance, v tomto případě samozřejmě vrchní soud může potom konstatovat. A nebo pokud by to bylo tak, jak já říkám, tak ústavní soud samozřejmě. Protože pak bychom projednávali případ někoho, kdo vlastně nebyl správně vydán. Ale to ponechme, je to živá kauza. Já jsem sama zvědavá, ale že by to skončilo před druhým kolem, to by mě velmi překvapilo. Paní profesorko, já opět využiju toho, že jste profesorkou práva. Velkou pozornost mezi veřejností vzbudilo to, že ministr vnitra Rakušan nechal pověsit na vládní budovu, na budovu ministerstva vnitra, portrét prezidenta Putina ve vaku na mrtvoli a kolem něj byla jak ukrajinská, tak česká vlajka. Váš názor, za prvé je to vkusné a za druhé lze takto zacházet se státními symboly České republiky? Já jsem měla s tím od začátku takový problém, že dokonce, když mi to ukazovali kolegyně a říkali, co tomu říkáš, tak já jsem se usmála a říkala jsem, to je tak blbej vtip. A oni říkali, to není vtip, to visí na budově ministerstva vnitra. No, tak pak jsem naopak zvážnila a můj názor je to nejen, že je to vrcholně nevkusné, je to nedůstojné. A je to v podstatě... A je to v souladu s tím, jak se má zacházet ze státními symboly? Ne, rozhodně ne. V žádném případě ne. A je mi úplně jedno, co tohle je prostě, víte, jak když vpadl Putin 24. února na Ukrajinu, tak jsem si říkala, že tím ten člověk dostane doživotně a i v historii punc zločince a možná i psychopata. Já si pořád myslím, že není úplně v pořádku i psychicky. To, co se děje, si jinak nedovedu rozumně vysvětlit.
ale bez ohledu na to, naopak tohodle člověka vlastně dát do centra, aby se, teď se můžou i posílit ty opačné nálady, že ho někdo začne třeba litovat. A to asi nechceme. Takže to mělo podle mě absolutně kontraproduktivní účinek. Já to nechápu. A pana ministra vnitra, který o tom musel rozhodnout, tak já jsem si ho v mnoha směrech jako bývalého kolegu vážila a tímto gestem u mě trošku kleslo. No, ta situace je možná o to paradoxnější, že pokud tam ta koláž visela, tak ji hlídali policie České republiky. To je další věc. 24 hodin, 7 dní v týdnu. Vyjadřovat. No, ale na druhé straně budova ukrajinského velvyslanectví nebyla hlídána a byla potřísněna červenou barvou. Tak jak si to vysvětlit? Amatérismus a diletantismus. Pojďme ještě k dalším věcem, které souvisejí s ruskou invazí na Ukrajinu. Mě by zajímal váš názor na to, když si premiér Petr Fiala pochvaloval ono vypnutí některých takzvaně dezinformačních webů. Je to podle vás v souladu se zákonem, samozřejmě, se svobodou slova? Samozřejmě, že ne. Jako bývalá zmocněnkyně vlády pro lidský práva, tohle bychom se dovolili jenom v tom, teď víte, že v minulosti jsem čelila různým kampaním a bylo to někdy příšerné a byla to kombinace lží a fabulací a podobně, ale nedá se nic dělat, jako politik můžete se bránit, samozřejmě žaloba na ochranu osobnosti, trvá to dlouho, stojí to dlouho, ale každý z nás má tu možnost, já jsem to udělala samozřejmě, nicméně jako vypnout, to je něco jiného, když se to týká vás a máte, jste v centru, řekněme, té nenávistné kampaně vy, tak máte určité nástroje konkrétní, jak se bránit. Já pořád myslím, že jsem v právním státě a ty nástroje mám, používám je a bráním se třeba. Kdokoliv z nás se může bránit. Když někomu vypnu neurčitému počtu neurčitých osob, zakážu, aby se vyjadřovali jenom z toho důvodu, že obecně se mi to nehodí takzvaně do krámu, do mé politiky, kterou prosazuji, tak je to nepřípustný zásah. Něco jiného je, kdyby v těch vyjádřeních byla naplněná skutková podstata šíření poplašných zpráv. Samozřejmě jsou tam i jiné závažnější trestné činy, vyzývání k agresi, k nástupu do cizího vojska, podněcování k nenávisti. Říkám ne přesné názvy paragrafů, ale obsahy. Tam je to něco jiného, pak okamžitě předat orgánům činným v trestním řízení a zjistit, kdo to vysílá a pak zase proti konkrétní osobě. Ale obecně tato média zlikvidovat se mně nelíbí a hraničí to podle mě s opravdu porušením jedné z ústavně chráněných základních práv a svobod každého člověka, svoboda projevu a svoboda přijímání informací. Paní profesorko, v říjnu poslal soud do vězení pány Tušla a Čermáka, zacituji, nenávistné výroky o Ukrajincích ve veřejně sdíleném videu. Rozsudek zatím není pravomocný. Váš názor na tento rozsudek? Právě protože není pravomocný, tak ten názor neřeknu, protože bych mohla ovlivnit soud. Ale pokud naplnili tu skutkovou podstatu, tak nevidím důvod, proč by se s nimi mělo zacházet jinak, než když by šlo o jakoukoliv jinou kauzu. Čili pokud budou pravomocně odsouzeni, je to v pořádku. Tam je i ta generální prevence. Pokud za to budou, pokud ty nenávistné projevy, protože tam je paragraf 12.2, který říká, že to jednání musí být společensky škodlivé, musí mít určitou intenzitu, nestačí jenom splnit všechny ty znaky skutkové podstaty konkrétního trestného činu. Pokud to bylo natolik intenzivní, že to mohlo vzbudit v někom takovou, a musí se to samozřejmě dokázat, prokázat orgány činné v trestním řízení, bylo způsobilé vyvolat nenávist a bylo způsobilé ovlivnit lidi a ospravedlnit tu agresi, pokud to teda má tyto znaky a pokud to teda prvoinstanční soud takto shledal a byl odsouzen, tak je na tom odvolacím soudu, aby přezkoumal všechny tyhle ty věci, to znamená jednotlivé
znaky skutkové podstaty, včetně společenské škodlivosti takového jednání a řekl, ano, bylo to v pořádku, nebo to zrušil. Ale nechtěla bych ho ovlivňovat, protože i když určitý názor na to mám, jsme v mediálním prostoru a ten soud se nemá ovlivňovat, nemá se říkat, jak by měl rozhodnout. Přesto vás poprosím o vyjádření ještě k jedné možná kontroverzní záležitosti. Bývalý místopředseda KSČM Josef Skála byl obžalován za popírání katyňského masakru. Tvrdí, že vražda 22 tisíc lidí v Katyni Sověty je nacisty zkonstruovaný příběh. Ovšem, když se podíváme do historie, tak ten osud Katyně byl vykládán různými státy v různých historických etapách různě. Takže například podle historika Lukeše to, že Poláky zavraždili nacisté, šířili Churchill i Roosevelt. Protože v té době se jim to v uvozovkách hodilo. O tom, že tam vraždili Sověti, se až v roce 1990 omluvil Michail Gorbačov a označil to za jeden z největších zločinů stalinismu. Ale když se podíváme na pana Skálu, to už je přece jenom člověk v seniorském věku, který za svého života zažil několik výkladů toho katyňského masakru. Předesílám, že i děti ve škole se ještě v 90. letech učili o katyňském masakru. Jinak lze takového člověka dnes obvinit za jednoznačné schvalování genocidy? Tak já mám možná malinkou výhodu anebo i nevýhodu v tom, že můj otec mi vyprávěl o katyňském masakru a vždycky takže já už od malička jsem slyšela, že těmi pachateli byli Rusové, ne Němci. By ano, ale v učebnicích a ve veřejném prostoru bylo něco jiného. Já tomu rozumím. Nicméně tady bych se výjimečně zdržela komentáře, protože jsem ovlivněna od dětství a proto jsem Rusům nikdy nevěřila. Takže z tohoto hlediska já bych musela asi ten spis vidět a musela bych vědět, jak se vyjadřoval pan Skála. My víme, že je to, já nechci použít to slovo ortodoxní komunista, ale patří určitě do té škály těch velmi skalních komunistů a ti vždycky velmi úzce spolupracovali s Rusy a opravdu to jste mi položila teď na závěr velmi těžkou otázku, jestli bych jeho trestní stíhání, víte, já jsem zásadně proto, když uplyne hodně dlouhá doba, tak ten člověk na základě svých vlastních činů má se určitým způsobem, se má prokázat, jaký skutečně je. Manskála je celkem jasný, jeho směřování je také jasné a jestli tady překročuje takovou pomyslnou čáru mezi tím, co je trestné nebo může být považováno za trestné a netrestné, na to bych musela znát jeho spis. Já jsem nikdy nepochybovala o tom, že v Katyni vraždili Rusové. Mě spíš zajímá to, a to je úplně poslední otázka, zda lze nyní jednoznačně soudit člověka za určitou interpretaci historických událostí, která, jak jsem o tom právě hovořila, byla v průběhu uplynulých třeba 70 let vykládaná třeba i vrcholnými státníky úplně odlišně. No, já bych vám odpověděla i tak, že jsem se v poslední době hodně dočetla o tom, co všechno musí politik strpět a snést. A i byly odloženy třeba moje trestní oznámení na pomluvy a podobně právě s touto argumentací. Čili my toho asi musíme vydržet opravdu skutečně hodně. A já vždycky, když říkám hlavně ženám, aby vstoupili do politiky, tak jim říkám, protože si myslím, že máme v sobě v naší genetické výbavě, psala jsem to teď všem poslankyním, protože jsem nejstarší poslankyně tohoto parlamentu, toho, v rámci toho poslaneckého období teď čtyřletého, že si myslím, že máme v genetické výbavě trošku více diplomacie, než třeba naši mužští kolegové a že bychom toho měli využít právě i k určité kultivaci jednání a projevu. Já si myslím, že zrovna tahle vaše otázka spíš navozuje prohlubování případných příkopů, takže já si myslím, že možná, že to beru příliš dramaticky, že je to pro mě příliš těžká otázka, aniž bych znala tu konkrétní kauzu. Já vám děkuji za návštěvu ve studiu.
Já také děkuji za pozvání a doufám, že jsem se vyjadřovala dostatečně srozumitelně a málo právnicky, protože jestli mě je něco vyčítáno, takže občas mluvím v paragrafech a že cituju a že mě lidi potom nerozumí. Alespoň někteří, takže jsem se snažila být dneska bez paragrafu. To poznáme v komentářích pod tímto rozhovorem, které my nevypínáme, ale necháme tam diváky, aby se vyjádřili. Děkuji, paní Babušíková.